Takže začnu bází od elfu, nanesu na celý víčko, i trošku to spodní. Teď si vezmu tady tenhle ty stíny od Basic, je to v odstínu 22 Jamaica a já použiju tu žlutou barvičku, co tam je. Taková fakt výrazná a tu teda použiju do vnitřního koutku oka. Teď si vezmu paletku od Zoevy, tady tu 96 palet a ještě jsem, jo, já jsem na něco zapomněla. Vezmu si takový chlupatější štěteček a namočím si tady do té takový do oranžové barvičky. A to teda použiju jako přechodovou barvu takhle do záhybu oka. A to jsem tak trošku zapomněla. Teď teda ještě trošku zvýrazním tu žlutou, protože jsem si ho teďka vlastně trošku za tento barvu od předtím. Stejný štěteček a tady tuhle tu oranžovou. Tuhle. A to nanesu za tu žlutou a trochu i přes ní, aby se ty barvy trochu spojily. Teď trochu použiju ještě ty žlutý. A nesu to ještě takhle, aby se to fakt spojilo dobře. Teď si zmůžu tady tenhle ten štěteček a namočím si tady do týhle červený. A tu nanesu na vnější koutek oka. Pořád tenhle štěteček a teď si vezmu tady tu hnědou na kraji. Trošku do ní ťuknu. A vlastně takhle objedu ten horní kraj. Ono se to tím i rozblendí a trošku spojí. A teď si vezmu tenhle štěteček a ťuknu do ještě tmavší červený, což je tahle. A tu nanesu do vnějšího koutku oka. Takhle jenom takovým ťukáním. Protože ona je fakt jako mega pigmentovaná. Proto já teda ještě nemám hotový make-up, kdyby mi to všechno popadalo pod oko. Zase tenhle štěteček a zase ta hnědá. A zase ty barvy trochu spojím. Tak nějak takhle, si vezmu ještě teda trošku tady tenhle ten štěteček a malinko rozblendím ty kraje. Nic na tom štětci nemám, jenom prostě takhle rozmažu trošku. Teď si vezmu takhle vatovou tyčinku a trošku krému. A v obědu takhle s ním ty hrany. Teď teda linky, použiju tady tyhle ty od Maybelline. Černý. No a udělám linku od půlky oka. I s ocáskem. Já se musím nějak přiblížit. Tak, linky mám hotový, teď si vezmu teda řesenku
A já si vezmu tady tu Essence Maximum Definition Volume Mascara, tady tu oranžovou. A tady to vlasy řasy jen tak pročešu. Dál si vezmu tady tu Maximum Volume Mascara, tady tu Magnumku. A teď si jdu teda dodělat make-up, ještě, ale ukážu vám pak ukázat bronzer, tvářenku a tak. Tak, pleť mám hotovou a teda ne hotovou, ale make-up hotovou. A teď teda dodělám spodní víčka. Si vezmu tady tenhle ten štěteček. A zase tu červenou, tu tmavší, co jsme měli. Tady u toho, jak je to líp vidět. Takže nějak takhle hotovo? Ne, tohle fakt není hotovo, to je hrozný. Kťuknu si trošku do nějaký světlejší hnědý. No a rozblendím to. Teď si ťuknu zase do tý žlutý. A tu dám teda do vnitřního koutku oka. Ať se nám to takhle hezky spojí. A zase ještě trošku tý oranžový. Takhle na prostředek víčka. Tak, máme oko pěkně orámovaný. A já teda zase použiju řesenku. Zase tady tu oranžovou. Ještě to teda přejedu tu klidnou. Možná dvakrát. Oči máme hotový. Jdu teda na zbytek pleti a já použiju tady ten bronzer od NYC, který úplně zbožňuju. Prostě asi nejlepší drogerkovej bronzer. A vezmu si tady ten malý stippling brush od Elfu. Už to můžu trošku oddálit, že jo? Oddálit. A opak. Tak jo. No a tváře nechci nějak moc přehnaný, takže jenom takhle světlonkou tvářenku dám od Essence. Trošku rozjasňovače. Je ten od Elf. Uuu, to je přesně. Sezamen. A už. No a jelikož nejsem žádný troška, stejně už tohle líčení asi není úplně nositelný na den. Možná nikam jinam, jenom prostě takový hravý líčení, jakože zkuste si to. A já k tomu dám teda ještě výraznou rtěnku, a to teda od Maybelline v odstínu 150 Faint Confuse. Další výrazná růžová. A ona není až tak výrazná. A trošku toho objedu ještě tuškou na ruce, kterou teďka nemůžu najít. Od Essence v odstínu. To bych věděla. Jo, cute pink. A takhle ty vnější koutky. Trochu obědu. No a líčení mám hotový a doufám, že se vám líbí. Je to takový hodně hravý. Já vám to zkusím ještě přiblížit, jestli to půjde. Takže takhle nějak to vypadá. A mně se ty barvečky hrozně líbí do sebe a jí se mi dneska povedla ta linka, což jsem fakt ráda.
To líčení se mi fakt jako docela líbí. Nevím, teda ty k tomu možná trochu nejdou, ale... No co, tak jsem to udělala takový barevnější dneska. Tak tohle teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, že třeba tohle vyzkoušíte, jen takový jako zkouška doma, jen tak prostě jako jak se zabavit, tak to třeba vyzkoušet a já se s vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a se příště, ahoj!